Ahoj děti, dnes se podíváme na shodu přísudku s podnětem. Tentokrát to bude podnět rodu mužského. Už víme, jak je to s podnětem, pokud je rodu ženského, víme, jak je to s podnětem, pokud je rodu středního, no a dnes tedy poslední rod, rod mužský. V přísudku v příčestí minulém můžeme někdy objevit měkké i a někdy tvrdé i. Dnes si vysvětlíme, jak tedy poznáme, zda psát měkké i nebo tvrdé. Už jsi určitě přečetl, že záleží na životnosti podmětu. My si připomeneme nejdříve to, co jsme se už učili. Životnost podstatného jména poznáme podle tvaru prvního a čtvrtého pádu. První a čtvrtý pád. Máme tady podstatné jméno Jezepčík a podstatné jméno Stůl. Obě dvě podstatná jména jsou rodu mužského. Ale Jezepčík je podstatné jméno rodu mužského životného, protože ve čtvrtém pádě změní to slovo tvar. Kdo co Jezepčík, vidím koho co Jezepčíka. Podstatné jméno Stůl je stejné jak v prvním, tak ve čtvrtém pádě, proto je tedy neživotné. První pád, kdo co Stůl, čtvrtý pád, vidím koho co Stůl. Nezměnilo se podstatné jméno, je tedy neživotné. Tak to jsme si jen připomenuli. A teď se vrátíme zpátky ke shodě přísudku s podnětem. Je-li podmět rodu mužského životného v čísle množném, je v příčestí minulém koncovka i. Máme tady dvě věty. Zajíci poskakovali, jezevčíci štěkali. Kdo co zajíci, ten zajíc, vidím koho co zajíce. Podmět je rodu mužského životného, proto v příčestí minulém bude měkké i. To samé platí u další věty. Jezevčíci štěkali. Jezevčík, vidím jezevčíka, podmět rodu mužského životného, proto v příčestí minulém bude měkké i. A mohu si pomoci zájmenem. Ti zajíci poskakovali a ti jezevčíci štěkali. Podíváme se na rod mužský neživotný. Pokud je podmět rodu mužského neživotného v čísle množném, je v příčestí minulém koncovka y tvrdé i. Opět máme dvě věty. Hlasy se ozývaly, stoly se prohýbaly. Ten hlas, vidím hlas, podmět je rodu mužského neživotného, proto v příčestí minulém bude tvrdé i. Stůl, vidím stůl, podmět rodu mužského neživotného, proto v příčestí minulém opět tvrdé i. A zase si mohu pomoci zájmenem, ty hlasy se ozývaly, tvrdé i, a ty stoly se prohýbaly, opět tvrdé i. A nyní už si to vyzkoušíme na některých větách. První věta. Jeleni se pásli u lesa. Jelen je podmět. Kdo co? Jeleni, co dělali, se pásli. Podmět je tedy jelen, je to podmět rodu mužského a my už tady v nápovědě vidíme, že ve čtvrtém pádě máme tvar. Vidím koho co? Jelena. Z toho odvodíme, že podmět je rodu mužského životného a doplníme správně i. Je-li podmět rodu mužského životného, potom v příčestí minulém bude měkké i. Ti jeleni se pásli, měkké i. Další věta. Stoly byly vyrobeny ze dřeva. Kdo co? Stoly, co dělali, byly vyrobeny. Stoly je podmět rodu mužského neživotného. Poznali jsme podle čtvrtého pádu. Tedy stoly byly, ty stoly byly vyrobeny, podmět rodu mužského neživotného, proto napíšeme tvrdé i. Další věta.
Muži stáli na zastávce autobusu. Kdo co? Muži, co dělali, stáli. Muži je tedy podmět rodu mužského. Životného poznali jsme podle čtvrtého pádu, proto v příčestí minulém bude měkké i. Ti muži stáli na zastávce autobusu. Další věta. Traktory orali pole. Podmět je traktor, traktory, co dělali, orali. Podmět je rodu mužského. Podle pádu čtvrtého poznám, že je to rod mužský neživotný. Tedy ty traktory orali, pol bude tvrdé i. Podíváme se na další větu. Květy ve váze uvadly. Kdo co květy, co dělali, uvadly. Už tedy známe základní skladební dvojici. Podmět je ten květ, vidím květ, rod mužský neživotný. Tedy ty květy uvadly, tvrdé i, protože podmět je rodu mužského neživotného. Další věta. Na řece houkali parníky. Kdo co? Parníky, co dělali, houkali. Parník, ten parník, rod mužský, neživotný, proto v příčestí minulém bude tvrdé i. Ty parníky houkali. A poslední věta. Hoši došli až ke studánce. Hoch, vidím hocha, podmět je rodu mužského životného, proto v příčestí minulém přísudku napíšeme měkké i. Ti hoši došli až ke studánce. Hezký den!